Ten kdo mi dveře. Za malek vzilku trošku popohal, ale už má ochotu. Václav Šindel, Fridr, Standa Trnka druhý, Jan Marek je třetí. Jan Marek již má Joker za sebou. Vojta Pavlis bohužel nevyšel proces. A teď Standa Trnka této souboje s Honzou Markem juniorem. Vojta Marek již Joker má, jak to dopadne? To bude velice těsný souboj, Marek vrátí. Tentokrát to Jan Marek zvládl brilantně. A krásný souboj jdou pozorů se vzniknout agregátem PDI. Škoda Fabia versus Faubedo. A teď Václav Šindel a Jan Joker. Jeho na Tvosenský našel. Šindel v bude!